Myslím, že mluvíš prostě. Myslím si, že nepiješ kafe tak často jako dřív. Nic proti tobě, ale myslím si, že kopíruješ sugar daddy. Myslím, že jsi bohatý. Myslím, že nesnášíš Android a Windows. Myslím, že se bavíš jenom s holkama. Nejsi tak šťastný, jako vypadáš na fotkách. Myslím si, že hlíš vlasy. Že fajšíš cigarety. Čau všichni, vítám vás tady z toho videa a dnešní video budou konspirační teorie o Tadeášovi. O mně. Já jsem totiž na můj Instagram dával to, ať mi píšete nějaký vaše jako domněnky a konspirační teorie o mně, co se o mně myslíte, a v dnešním videu na to budu reagovat a budu vám říkat, jestli to je pravda a nebo ne. Nezapomeňte na like a komentář a můžeme jít rovnou na to. Chceš mít nějaký esterik, ale nemůžeš ho najít. Esterik je takový to, že prostě jste jako buď Bisco Girls nebo jste emo a takovýhle věci. A já to takhle vůbec nemám, já prostě mám to, co se mi líbí a nestažím se být jako žádná esterik. Takže s tím nesouhlasím a teď to není pravdivý. Myslím, že na YouTube působíš jako super kluk, ale máš dost problémů a celkem dost. Jakoby neřekl bych, že mám nějak úplně strašně moc, že bych byl úplně v depresích a byl bych nejvíc smutný furt a tady se jako nějak takhle přetařil to vůbec, ale samozřejmě není celý můj život jenom to, co vidíte na sociálních sítích. Co vidíte jako ve videích a na Instagramu jsou vlastně jako asi takový ty nejlepší části toho života, když někam jedu nebo když rozbaluju nějaký počítač, samozřejmě, ale potom nějaký špatný, což úplně jako nezdílím. Někdo o tom třeba mluvím, dělal jsem ten real talk, takový to jako reálný povídání a i jako v Q&A o tom mluvím, ale samozřejmě mám nějaký problémy. Jsi férový člověk, který si nebojí říct svůj názor. Určitě, prostě já se vůbec takhle nikdy nebál jako říct, co si myslím, vždycky prostě řeknu, jestli s tím souhlasím nebo nesouhlasím, a férový určitě asi jsem. Myslím, že věříš na duchy a spiritualitu. Asi jo, nějak o duších jako nějak nepřemýšlím, asi věřím, že možná něco takového bude, ale jako určitě řekl bych, že jsem trochu spirituální, neřekl bych, že jsem takový ten úplně nejvíc spirituální člověk, co zná takový ty čakry, takovýhle věci to vůbec, ale jako krystaly, manifestace vesmíra, takovýhle věci, ty všechny jako mám v životě nějak tak a jako zajímám se o ně, takže to je taky pravda. Podle mě jsi hodně produktivní. Já jsem produktivní. A přijde mi tady z toho, že jsem jako, já jsem produktivní jako hodně na to, že mi je 16 takhle, ale mě prostě v hlavě přijde, že nejsem, protože třeba já často prokrastinuju a potom prostě přijde, že jsem se budil ten celý den a potom to overthinkuju. Třeba dneska jsem jenom editoval fotky, editoval jsem náhleďák, připravoval jsem tady to video a natáčím tady to video, ale mě to přijde málo, protože jsem celý dopoledne nic nedělal. A takhle mi to jako, to mě fakt štve, že tady to dělám, prostě já vím, že celý život není jenom o tom, že musíte od rána do večera pracovat, ale můj mozek, nějaká taková produktivní část si to myslí. A proto jsem potom na sebe naštvaný, když něco nedělám, což mě štve a pracuji na tom, ale řekl bych, že teda produktivní člověk jsem. Potom tady máme, přijdeš mi mega sympatický, myslím, že jsi mega fajn, což asi jako asi myslím, že jako jsem sympatický, že nejsem nějaký namyšlený takhle, ale pak mi se stejně napsal, když jsem tě ještě nesledovala, tak si působil mega namyšleně. A to mi tam psalo třeba jako 6 lidí. Nevím, proč tak působí, napiš mi do komentářů, a hlavně nevím, proč by to bylo jakože když jsem tě nesledoval, jakože jsi mě ještě nepoznala, jakoby moc si to nechápu. Samozřejmě to není proti tobě, napsala si, že to není pravda. Ale jenom mě zajímá, proč by si to někdo myslel, protože namyšlený určitě nějak jako nejsem. Ale potom jsem se rozdíl namyšlený versus sebevědomý, protože já si myslím, že já docela sebevědomý jsem, že prostě jakoby dokážu, že nějaký den vypadám hezky, nebo dokážu na sebe být nějakým způsobem pyšný, toto jsem dokázal nebo takhle. Takže to si myslím, že je důležitá věc, že někomu přijde, že sebevědomí je namyšlenost. Ale jako já když řeknu něco, že jsem na sebe pyšný, nebo že nějaký nevypadám hezky, to není namyšlení. Namyšlení je prostě, že jste takový ty jako jsme lepší než všichni ostatní a to je něco jiného, takže to jenom, aby se rozlišilo. A ano, mám tady ajskový, proto jsem do něj teďka asi 6x drknul. To je to vanilkový z toho Monin syrupu, jak jsem hodnotil v minulém videu. To je tak strašně moc dobrý. Myslím si, že nehraješ počítačové hry Minecraft lolko. Nehraju žádný takový ty lolko, Fortnite, tady ty jako střílečky, takhle nehraju, jediný co hraje Minecraft, ale hrál jsem to hlavně tak rok zpátky, jako hodně. Teďka ho hraju tak jednou za 3 měsíce, protože to prostě asi nemá nějak čas a hlavně na tady v tom počítači mi nejde stáhnout to, přes co jsem ten Minecraft hrál, takový ten die launcher. Na videí vypadáš nízce, myslím, že jsi nízký. Ano, mám asi 168, ale doktorka mi říkala, já jsem to řekl v nějakým Q&A, že mám jako posunutý, že budu hodně růst třeba v 17, což mě teďka je 16, takže ještě bych měl vyrůst a mamka a doktorka si myslí, že budu mít třeba 173, 174, což by podle mě bylo tak jako ideální. Tady co? Já jsem tady to moc nepochopil. Nic proti tobě, ale myslím si, že kopíruješ sugar daddy. Najednou odchod ze školy a tedy. Proč se hodně lidí myslí, že se snažím být jako sugar daddy, nebo že ji kopíruju? Je to, že mluvím anglicky, piju iced coffee, což myslím, že jste dával na stories, ještě než to dávala na stories ona, takže to kopíruje na mě, ne kecám. A že prostě se jako dejme tomu ne jako vyznáme, ale prostě, že se jako orientujeme v té věci, co se děje třeba v zahraničí, umíme anglicky. Jakoby to není kvůli sugar daddy, prostě takhle jsem a ona je mi prostě jenom podobná tady v tom zrovna smyslu. A potom tady právě máme, že nejdou odchod ze školy.
Jakoby, já jsem se koukal, Denny to video o té škole vydávala před týdnem. Já jsem se na tu školu učil před 2 měsícema, takže nevím, jako, že by si někdo myslel, že kvůli Denny, jako kvůli tomu, že nějaký člověk odchází ze školy, já budu přestupovat na školu. Nevím, co jsem z ní ani neodešel, jsem jenom přestoupil. Jakoby, fakt to kvůli ní není a nekopíruju šugreny. Jsi cílevědomý a potřebuješ vždycky šimně na 100%. Jo, já prostě nedokážu třeba vydat video, který se mi nelíbí, nebo vydat nějakou kolekci, na teda říkat, co se mi nelíbí, nebo prostě udělat něco, s čím vím, že jako to není úplně dokonalý. Samozřejmě jako není to tak, že na videu strávím 10 dní, protože vždycky máte co vylepšovat, ale prostě dokud to není nějak tak, že se mi to fakt hodně líbí, tak to prostě nevydám. Ano, kdybych to furt koukal dokola, tak bych furt mohl dělat malý změny, ale to potom zase už je podle mě moc, to zase si o toho ani nikdo nevšimne. Reálně mi přijde, že 9.06 je tak 5 minut, já teďka tady dosvědču ty otázky a furt je 9.06. WTF. Jsi jedináček. Nejsem, ale v podstatě jsem. Mám nevlastní ségru, která žije ve Švédsku a viděl jsem ji jednou v životě jako fyzicky. Takže jako žiju tady sám s rodičema v Česku, takže jakoby teoreticky jsem jedináček, ale jakoby prakticky nejsem. Nebo spíš naopak. Teoreticky nejsem, ale prakticky jsem. Takhle. Myslím, že mluvíš prostě. Samozřejmě, když jsem s nějakýma kamarádama, tak řeknu třeba ty vole, nebo do prdele. Já bych měl takhle nikdy slyšet, protože já nemám potřebu takhle si jako vyjadřovat ve videích, nebo jako nevím, proč bych to jako dělal. Takže nemluvím vůbec asi sprostě ve videích. Občas něco, že si řeknu sprostýho jako s kamarádama nebo když jsem sám doma. Že by si chtěl po 18 odcházet od rodičů, třeba do zahraničí. Jo, jako asi jo, prostě bude mě určitě bavit se ten byt zařizovat, možná se odstěhuju třeba do Prahy nebo do nějakého většího města. Nevím, ale myslím si, že určitě do 20 určitě okolo těch 18 se asi odstěhuju. Podle mě jsi strašně chytrý. Já bych řekl, že jsem jako celkově chytrej, ale hodně na nějaký jako speciální věci, třeba na YouTube, na videa. Jako mám takový super nápady, co nejen tak někoho jako napadnou do toho videí, zakoupil takhle. To jo, taky jako na školu jsem docela chytrej. Třeba ne na chemii, na fyziku a tady se ženěty, ale třeba jako dějepis. No jakoby, já si myslím, že chytrý jsem, ale není to, že zase bych byl takový ten úplně nejchytřejší člověk v té třídě, kdybych se hodně učil, tak asi jako můžu mít ty jedničky. Takže jo, myslím si, že chytrý jsem. Jsi vděčný se sledující za to. Jsi vděčným... Neumíš mluvit? Ano, neumím a každou věc nahrávám na 150. Jsi vděčný svým sledujícím za to, jakou práci můžeš dělat a za to, že tě podporují. Ano, prostě jenom díky vám reálně teďka tady můžu sedět a můžu dělat to, co mě baví. Jako je to úplně neuvěřitelný a fakt vám strašně moc děkuji, že mě prostě podporujete. Jako díky vám tohleto já můžu dělat a můžu si plnit sen a můžu inspirovat lidi, můžu bavit lidi. Je to úplně geniální. Takže s tím souhlasím. Jsi tak trošku boldera. Jsi tak trošku bordelář. Nejsem vůbec. Jakoby můj pokoj vypadá vždycky takhle. Potom to teda šiba nějaká věc, já jsem se to potom nemohl najít, ale myslím si, že si před každým videem uklízíš pokoj a ne. Sice ano, předělávám si tady ty věci, že jakoby si sem dávám ty kytky nebo prostě si to otočím ten počítač, ale není to tak, že prostě by tady byla nějaká hromada oblečení, potom bych ji hodil, protože abyste ji neviděli. Ty vůbec, já jako mám pořád uklizený tak nějak pokoj a fakt mi vadí nepořádek, jako když třeba mám pracovat, mám tady editovat a tady ten počítač třeba je nakřivo, já prostě to nedám. Já prostě ho musím otočit, jako až takhle moc, takže spíš úplný opak. Myslím si, že nepiješ kafe tak často jako dřív. To vůbec ne, jako na to prostě už nedávám na sociální sítě, jako by nevím, koho by zajímalo každý den vidět moje iced coffee, protože prostě dělám se o skoro každý den. Občas mám takový období, který je 23 dny, kdy se ho nedám, že prostě na něj nemám chuť a nevím proč. A pak mu zase období, kdy se ho dávám prostě každý den třeba 14 dní. Takže ano, pořád se ho dávám. Jsi a dog person, prostě člověk, který jakoby má radši psy než kočky. A jakoby kdybych se měl pořád jako vybrat mezi psema a kočkama, tak se pořád vybral ty psy, protože nějak k ním mám jako blíž. Ale já jsem byl dřív takový ten dog person, který nemá rád kočky. Já to přiznám, prostě já jsem neměl rád kočky, protože třeba Áňa má kočku, která je úplně otravná. To je jako říkají Áňa, to není studium, já říkám, prostě je někdy otravná, že ji třeba hladíte a ona prostě začne kousat. Aha, dělá takovýhle na schvály a potom vám furt škrábe a skáče na vás. Takže jsem byl takový, že jako jsem nějak kočky neměl rád, ale poslední dobou jsem si řekl prostě vlastně jako ty kočky jsou vlastně dobrý v tom, že vy prostě máte doma, občas i vidíte, občas i nevidíte, jsou hezký, nemusíte s nima chodit ven. Takže kočky podle mě jsou skoro tak dobrý jako psy, ale pořád bys mě vybral, tak jsem určitě ten člověk, co má radši psy, ale už ne o moc. Myslím, že jsi bohatý, nejsem. Jakoby já vím, že se to hodně lidí myslí kvůli mém jako zařízením, že prostě mám ty věci, ale já si prostě kupuju sám, občas mi na to rodiče přispějou, ale stejně si to zvětšinou kupuju sám. A je to kvůli tomu, že já to za prvý potřebuju, aby se mi dobře pracovalo, abych mohl dělat víc videí, lepší videa a abych je mohl vůbec dělat. A taky kvůli tomu, že prostě mám Apple rád, ale samozřejmě zvětšinou to je kvůli tomu, že tady to dělám a právě můžu to díky YouTube i jako dovolit, takže proto ty věci mám, ale jako
Teďka jsem tady něco slyšel nade mnou. Nejsme bohatý, to jako vůbec. Nemáš rád houby, nemám. Jsi extrémní perfekcionista, když je o práci a YouTube, ale strašný borderáš na ostatní. Já nad tím přemýšlel, jakoby ano, jsem perfekcionista na YouTube, ale nad čím ostatním, jakože v pokoji, to taky ne, to jsem taky perfekcionista, musíte být všechno uklizený. A jakoby na co jiného můžete být bordelář, jako třeba organizace nějakých sežitů do školy, taky to mám docela organizovaný. Takže asi nejsem bordelář, jakože v ničem. A to ani není, že bych se jako snažil nějaký být takový ten nebordelář. To je, prostě má furt uklizenost. Já to tak prostě mám, jakoby já to nějak jako vůbec se uklizení neřeším. Já prostě nevím, z čeho bych tady ten nepořádek jakoby měl vůbec mít. Myslím, že nesnášíš Android a Windows. Není to, že to nesnáším, ale prostě se s tím hrozně špatně pracuje. Přijde mi to, že to za prvý vypadá hůř a prostě je to míň jako takový. Ten Apple je takový spojený, máte tam jako je to víc logický. Ten Android, jako já jsem dlouho neměl nic od Androidu, ale i třeba Windows, je to takový. Prostě není to tak, že jakobych nechápal lidi, co to mají. Samozřejmě. Chápu, že na Androidech, na třeba teďka mobilech jsou hodně dobrý věci a má nějaký věci třeba lepší než Apple, třeba foťák, ty nový Samsungy mají lepší foťák než Apple, ale pořád za mě, když na to kouknete jako celek, Apple je lepší a proto ho používám se na něj zvykle. Často máš pocit, že se přetvařuješ, ne jako na schvál, ale že je to pro tebe český být sám sebou. To vůbec. Já jsem prostě to, co vidíte, takže to není pravda. Myslím si, že jsi ve školce měl svatbu s holkou, zapomněli na to a teď tě podvádí. Měl jsem svatbu s holkou, ale rozvedli jsme se, takže tak. A jak to jako to je normální věc? Myslím, že se bavíš jenom s holkama. Není to, že jenom, ale je to určitě z většiny. Nejsi tak šťastný, jako vypadáš na fotkách. Samozřejmě, nejsem pořád šťastný, ale není to, že bych byl jako depressed a jako smutný v reálném životě. To ne. Jsi kamarád, kterého všechny máme mají rádi, protože jsi na ně zdvořilej a vždycky se s nima baví. To je pravda. Vážíš si svých sledujících i víc, než to ukazuješ na sociálních sítích. Já si myslím, že to poslední ukazuju dost a hodně není psalo, že je to štve, že vám furt děkuju. Ale jako je to pravda. Já prostě nechápu, že 50 tisíc lidí třeba na tom YouTube. Jako mě jako chce sledovat 50 tisíc lidí. Já se občas kouknu na můj kanál a říkám si, že to prostě není můj kanál. Já se cítím, kdybych sledoval nějakého jiného youtubera, protože prostě nechápu, že to je můj kanál. Takže ano. A ještě jednou děkuju moc, když to někoho zase bude štvát. Jsi v realitě jiný než na videích, to už jsem tady trochu říkal, ale to není pravda. Jsem stejný, samozřejmě, nejsem furt energický a jako na těch videích nemůžu být. Čau všichni, vítám se tady v dnešní video, bude co se mě myslíte, nebo konspirační teorie o mě. Takže proto jako na videích třeba jsem víc energický, ale to neznamená, že jsem jako jiný v normálním životě, že jsem jako nějaký zlej nebo něco. To vůbec, jsem prostě stejný, akorát třeba na těch videích jsem právě víc energický a tak. Já tady furt padám dolů. Myslím si, že se snaží být indie. Indie je takový tady ten styl a ne, já, jako jsem tady říkal, nesnažím se asi být žádná jako ty ta aesthetic, nějaký jako ty ten typ stylu. A ano, líbí se mi nějaký jako outfity a jako nějaký typ oblečení, tady to třeba máte, ale já vůbec nejde tady věci sehnat, nevím, ale nesnažím se být nějaká tady ta jako aesthetic. Díváš se na anime, ale stydíš za to. Podle mě teda zapíjí není za to se stydět, ale já se na anime nekoukám, jakoby já proti tomu vůbec nic nemám, ale nějak jsem se k tomu nedostal, nebo mě to asi nějak ani nebaví, já nevím. Nemáš rád reakční kanály? Já to v tom videu řekl divně, takže teďka tady máte editovací tráše, takže můj názor na to je takový, že pokud ten reakční kanál je takový jako konstruktivní kritika, má to nějaký smysl, je to o něčem, že se tam něco jako naučíte, něco, nějaký jako názor a takhle, tak je to podle mě dobrý. Ale když je to prostě jenom o nenávisti a o tom, že někoho úplně nesnášíte a prostě říkáte mu, jak je divné a co se to zajímá a že to není pravda takovýhle věci, tak to jako nemám rád. Takže podle mě reakční kanály nejsou úplně jako nejlepší, jako nějaký content na YouTube, ale de facto o to, jak je to udělaný ST přímo o tom hejtu, že prostě někoho nemáte rádi a dostáváte peníze nebo jako zhlédnutí z jeho jména, tak to rád nemám, ale pokud to je nějaká aspoň konstruktivní kritika, má to nějaký smysl, je to nějaký normální, tak mi to nějak extra nevadí. Myslím si, že hlíš basy. To jakoby vůbec, já bych si právě přehrál, abych jim měl trošičku víc kudrnatý, protože já je mám úplně strašně rovný, jakože prostě čára rovná, takže spíš jako naopak bych to dělal, ale samozřejmě nebudu si kudrnat vás, to ne, ale mám je až moc rovný, podle mě. Že máš hodně kamarádů, to není pravda, já mám docela málo kamarádů a vůbec mi to nějak nevadí, já nejsem takový ten člověk, co potřebuje hodně kamarádů, hlavně mám kamarády, kteří jsou prostě fakt dobrý a nemám nějaký kamarády, jenom proto bych se s nimi bavil, ale v realitě je nemám rád nebo takhle. Že fajšíš cigarety, nekouřím vůbec. BTB, I love you. I love you too. Že jsi neměl nikdy vztah, ale na to je spousta času. Tam jste taky hodně psali o tom vztahu, jako že si myslíte, že jsem nikdy s nikým nechodil a to je pravda. Přijde mi, že je to jako to je úplně v pohodě, že mi je 16 a nikdy jsem vztah neměl, nepotřebuju ho, nemám na ně asi ani čas a zatím prostě ne. Že nesnažíš prokrastinaci. Ano, mě to prostě úplně štve a prostě když takhle mám nějaký den, co potřebuji něco udělat a potom to neudělám, nebo to udělám pozdě, jak se potom cítím
úplně fyzicky i psychicky jako nechutně, jako nějaká úplná zrůda za to, že jsem celý den nic nedělal, což je úplně debilní. Úplně mi to prostě štve, že to takhle mám, ale jo, prostě někdy se cítím úplně nejhůř na světě, že to prokrastinuju a fakt mě to štve, ale nesnažím to, prostě nechápu, proč já nemůžu si říct, teďka jdu editovat a prostě 2 hodiny v kuse editovat. Já bych třeba nějaký věci třeba edituju 6 hodin, i když to stihnu za 2, jenom protože koukám na TikTok, prokrastinuju, ale zase já na to editování často potřebuju mobil, že dám nějaký jako fotky k tomu, takže zase na něj furt potom koukám a potom třeba jdu na Instagram něco najít, nějakou fotku, kterou tam chci dát do toho videa a pak na tom Instagramu jsem třeba hodinu nebo ještě z něj jdu na TikTok a do nějaký aplikace, úplně to prostě štve a fakt nesnáším prokrastinaci. Že nemáš tak perfektní život, jak to na sociálních sítích vypadá. Já si nemyslím, že jako to dělám, aby to bylo perfektní, to jako vůbec, jako já jsem takový to real talk video, kde jsem vám vlastně říkal nějaký trochu víc třeba osobnější věci a jo, jako samozřejmě nemám perfektní život. Wow, já jsem tím projel strašně moc rychle, mám jich tady jako dost. Doufám, že jste si video užili, budu moc rád za like a komentář a do komentářů mi napište, jestli jste se třeba nějaký tady těch věcí mysleli, anebo co si o mě dále myslíte. Nezapomeňte něco dát na Instagram, abyste jako tady ty lidi, co v dnešním videu byli, mohli být součástí nějakého mýho příštího videa a taky samozřejmě pro nějaký osobní život, pro mé fotky a pro více kontentu ode mě. Tak jo, uvidíme se u příštího videa. Zatím čus.